furt to bylo plný excitovaný a napájený a nikdy jsem se nenudil ani jedno na tí 10-11 let, co tady jsem byl. Když jsem malý, jsem si furt například stěhoval, bydlel jsem v Marseille, v Tours, v Nantes, Lille, v Paříže, v Číně, v Tajwan, zpátky do Francie a pak do Čech. Takže prostě změna je pro mě normální v životu. Změnil jsem se hodně, ale to neznamená, že prostě jsem odcházil práce bez jako dokončení. Včera jsem vzal tramvaj a v podstatě byla paní, která měla 2 berle a nebyla schopná otevřít dveře, protože byl tam normální tlačítko. U nás ve Vatrech vyrábíme dveře bezkontaktní a prostě když jsem viděl ta paní, samozřejmě dveře jsem otevřel a pak jsem myslel, že až ty dveře budou někam, tak prostě ta paní bude mít úplně nový život. Tak je to prostě tí naše produkty, co můžu změnit jako život lidí každý den, protože vlak, autobus jsou všude na světě a který prostě každý den u nás vyrábíme. A mi to přijde jako velká změna nebo prostě velká zlepšení život každý prostě v celém světě.